Jak hodnotíš čokoládový papír? Cítíš, že moc to není cítit. Dojmy z šušu. Šušu. To bylo úplně šílený, to bylo dech berouc. Já to nedokážu popsat. Jo, to chápu. Nedokážu to popsat moc, protože na to nemám slovní zásobu a hlavně tomu sám moc nerozumím, tomu vystoupení. Šušu for life. Takhle dech berouc to bylo. Ale jakože bylo to takový hrozně silný emoce, hlavně v takových těch, no prostě ty experimentální písničky, kdy jakože ta Mařka tam něco říká, nějaký příběh a potom jakože tam začali fakt hrozně moc pušit do těch... To bylo hodně dobrý. Nástrojů jejich, já nevím, co tam všechno používat, to používali všechny strašné věci. Já nemůžu prostě vyjmenovat ty nástroje, protože používali hrozně divné věci. Takový hrozně silný zážitek, že jako já nevím, to musíš prostě zažít. To prostě se nevysvětlí, to musíš zažít. Je to tak.
nedivíte se, že odcházím ze Šušu koncertu s podepsanou Šušu kazetou. Šušu for life. Šušu for life. Bylo to neskutečný, měli tam cowbelly, měli tam cymbály, měli tam nějakou tabulku s shakerama a tím shakeovali, bylo to hrozně hustý. A jo, na to jsem To zapomněl. bylo hrozně dobrý a hrozně moc elektronických věcí, měli tam jako pedy, do kterých bouchali a to jim dělal elektrický zvuky a ten bubeník byl šílený a ty vokální efekty, co tam měli, týpek řval strašně dobře, týpek mi podepsal tu kazetu a byl hrozně milý, všichni tam byli suproví. Předskokanka byla taky skvělá. Teď ohodnotí limonádu. Já jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Klamate. Klapatéčko. Ze syrupu. Nakousaný to. Zjistil jsme, že ta šlupka by se jíst neměla. Ten vnitřek je úplně v pohodě, to je jasné, ale ne to slupku. Potom to musíte vyplivnout do tohohle. Jo. Nejde to. To tady je. Ale jinak úplně, no, je to výborný. Nedal bych tomu 10 z 10, protože přece jenom 10 z 10 podle mě musí být úplně perfektní ve všem. Už jsi našel 10 z 10 klamate. Já jsem ještě tolik nehledal ty kuplatéčka. Jo. To prostě nikdy nebude. Podle mě bude. To je jak One Piece, to neexistuje prostě. Ta cesta je cíl. Hledání bez Jak ty myslíš fucking One Piece? No jako to anime. Že to neexistuje? Ty neznáš One Piece, o čem to je? Kdo popírá One Piece? Ty neznáš jako, že plot One Piece? Ne, neznám ten plot. No tak on prostě je tam jenom pirátský poklad. No. A to je ten jako One Piece, že? A oni to prostě hledají a už to má prostě přes 1000 dílů a furt jsou daleko od toho. Já nevím, já na to nekoukám, ale jako